Čau! Dneska je tu s vámi váš kamarád Lampa. Takže, vám se teď mi upadly vlasy. Takže tohle video je o takovém divadelku. Takže mohli bychom jít na to. Já si jdu zpátky pro vlasy, jdu si je tam nalepit. Čau! Takže, jak jste slyšeli od kamaráda Lampy, tak uvidíte video, tak vidíte divadelko. Tak jo, takže jdeme na to. Počkejte. Tak jo, můžeme. Dobrý den, je tu někdo? Není? Tak to se jdeme pobavit. Friendly fire, shining my life very sad. Paní, promiňte. Já musím pracovat. A jsem strašně nemocný. Takže, prosím, přestaňte tu tancovat. Já tak dobře. Díky. Tady máte kapesník a kutá. No, tak jo, teď pojď. Takže jdeme další. Stay mele, peluche, face mohe, comer sabi, Pani, už to fakt nechce. Podívejte, už je vypotřebovat 3 kapesníky a fakt na to nemám. Choď, fuj. Já vás, ne, to já vás. Ale jo. Já jsem, nechte mě být. Já jsem neočný. Aha. Jsem dobrá. To je horko. Takové horko. To je horko, radši si vezmu kabát. To je horko. Teď mi ještě větší horko. Čím to asi je? Pane, stůjte, pane! Tu mě taháš. Mně je takový vedro a ty když tady taháš, pak budu ještě větší vedro a ty mi ještě větší vedro než předtím. Takže to vedro, když bylo vedro, tak mi bylo vedro, ale bylo vedro. Takže když to vedro je vedro, tak mi je zase vedro. Takže když to vedro je vedro, tak musí být vedro. Takže když to vedro není vedro, tak to není vedro. Takže to musí být vedro, chápete? To se na sebe tak díváme. Tak jo, to by mohlo stačit. Pokud se vám video líbilo, like, dislike, odměr, cokoliv. A já jsem strašně ráda, že se na to podíváte. Když se mi napište do komentářů, jestli chcete další takový divadelka. A já to jdu teda sestříhat. A těšte se na odpolední až večerní rutinu. Tak čauec! Starý fire, starý mahara, bla bla bla.